Dnes bych vám ráda doporučila dětský foťák a kameru Instakit 1 od Lamaxu, která nás poslední dobou baví ze všeho nejvíc a bereme ji sebou na každý náš výlet. Kameru máme v modré verzi. Součástí balení je šňůrka, termopapíry, nalepovací termopapír a USB kabel, kterým se kamera jednoduše nabíjí. Ovládání je velmi intuitivní a 3letý syn se v něm orientoval okamžitě. V menu se pohybujete šipkami a vybíráte si, zda chcete fotit, točit videa, poslouchat hudbu z vlastní SD karty, otevřít galerii, vybrat si nějakou ze 4 her, anebo foťák nastavit podle vašich preferencí. My nejčastěji fotíme. Po vyfocení vám z foťáku okamžitě vyjede kvalitní černobílý obrázek a radost z každého snímku je až neskutečná. Zachytíte každý důležitý okamžik a k děti to opravdu moc baví. Po cestě domů nás v autě zabaví hraní her a doma si z našich fotek můžeme vytvořit koláž na památku. Už se těšíme, co vyfotíme a natočíme příště.